Dobrý den, je pátek 17. července a jsem v Poděbradech. Je 14 hodin 49 minut 47 sekund u Havířského kostelíka v parku, kde jsou krásní bílí holuby, kteří se tady usídlili a sbírají drobky. Na ulici je 36 stupňů Celsia tepla. Byl jsem se projet po cyklostezkách v okolí Poděbrad, tady na tomto jízdním kole. To jsou krásní holuby. Takový ochočený, jak se představují. Je párek hezkých bílých holubů. To je záběr na Havířský kostelík. Tady je otevřen dnes. Rýže, tady byla nějaká slavnost. Je zajímavé, jak ty holuby se držejí na cyklostezce. Upravujou si péřička. No, to holoubkové z holubicí, holoubek z holubicí. To je krásný. No, tak já ještě takhle k vám blíž. Máte hezký jejře, ocasy, péři. To je jak do pohádky. Do pohádky o holubici a holoubkovi. Takže to je hezký filmový klip u kamery Brzák Ladislav, Poděbrady, pátek 17. července 2015, 15 hodin 53 minut a 8 sekund. Bye, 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 holoubkové, no, už odcházejí. Tak ahoj. A šťastný let máte. Toto je směr k jízdárně koní. A toto je směr na křižovatku silnici 611 doprava na Prahu a doleva do Poděbrad, most přes řeku Labe. No,